No way, Tony Stark. O můj bože. OK, Tony Stark dead. Kde je Thanos? Halo, však někoho pušoval, nebo ne? Rolled. Smoked on. Oh shit, prohráč. Kamu, to je fan ty publiky, ale. To je až moc easy prostě. Teď umřu. Je boogie bomby vlastně. Kamu, jsem tak rád, že už to udělali z těch aren ty boogie bomby. To je legit open jak svině. Public got back at it again. Oponent. OK, tohle by mě mělo být teoreticky. Skoro mi to vyšlo. Doufám, že se aspoň jedno nehytl. Počkej, nesmí se mi vyžrat, ale... Kurva hoši, říkal jsem, ať se mi nevyžerete hlavně. Doufám, že jste měl aspoň dobrý loot. Takový hovna, ty vole. Že mi ho vyžral. Co dělá, kámo? Minus 60, nazdar. Nehytla to, že? Kámo. Čekat tam teď. Bro, tady nehraješ arény, abys byl v helikoptéře. A tam ty také dělá co? To je nějaká challenge tohle. Potřebuji zabít ty drony, to mám to change, myslím, že. What? Tady. Potem. A jak to je s jídlem vlastně skrma? Když jsi v karanténě, jakoby. Nebo chápeš, jako... Prosím? Co jsi mi dal? Hoří! Zóna! Ty pičo! Tak to je docela insane, no? Mě mám vypnout iPad. Vyplatí x-ko než osmička, no. Jo, ty vole, střílí po mně. Oh shit, CJ. To nevyslám, co to je za fight. Kamo, přezdáme jídlo, ale já se, kamo, nebavím třeba o obědě. Já se bavím celkově, chápeš, o jídle. Je
Já teď nemyslím oběd, kámo. Jednou oběd na pizzu ti asi nebude stačit za těch 14 dní. Nebo jak dlouho ten antena. Aha, špatný box. Kámo. Ty pičo, že nudí ten tejpek. Dobrý, vyhu se, já jdu do zóny, nemám matra. Doufám, že tamhle tejpek byl nějaký stakt. No co jo, ty vole. Ok, já mě prostě vylejzruje. Že mám Iron Maní blesk, ty kokos. Mně přijde, že tady hrajou buď páčkaři, nebo to má ležit godeň, ten tejpek. Co mi dával? Aha, ty pičo. Schovám se tady zapále, ty bro. Nemám matro. Ty pičo. A jsem dead. Docela mě rozsekal tím Wolverinem. Au. Docela mě rozsekal. Když ho měl, on zvaní. Já mě to ještě zajímalo, jakoby, co mě na tom vodilo. Kámo, čum, co mě tady ti hráči dávaj? To mi neříkej, že je normální. Ti nedá ani mongral tohle, co mi dává tady ten tejpek. Já jsem měl pědesko, nebo takhle, jakoby já jsem ho měl nějakou dobu a přede mnou ho měla ještě sestřenice, ale takže ten mobil byl celkově používaný třeba tak 5 roků, no. GG. Chtěl jsem rád nouskou, ale nechtěl jsem mě stavit až tam. Každopádně tohle je ten nový skin za kap. Myslím si, že kamo, tohle je podle mě jediný hratelný skin od Marvel, co se dá hrát. A je dost hezkej.